ti verím, ale není mi všetko jedno. Dobrý deň, moji milovaní televízni diváci, to som ja, Koža Bobkov. A dnešné video je ďalšie magické video v podaní našej extrémnej vesmírnej dvojky, ja a Filip. Hranatý človek, ako iný človek Filipa, samozrejme všetci poznáte. Mne sa extrémne páči dynamika týchto videí, pretože my keď začneme kecať o akomkoľvek aute, tak to strašne tak veľmi plynule do seba zapadá tie informácie, ako sa doplňame. A auto, ktoré tu máme dnes, je táto Toyota Supra úplne nová. A chcel som s Filipom urobiť toto auto, pretože ako všetci viete, a pre tých, ktorí neviete, toto nie je úplne Filipova šálka kávy, pretože on sa viac špecializuje na klasické auta jednak a na auta, ktoré sú anglické. A toto tu auto je veľmi zvláštne. Jednak z toho titulu, že je to Supra, Supra so sebou nesie obrovskú váhu, pretože je to jedno z najlegendárnejších aut na planete Zem. Samozrejme to legendárnou sa stala najmä štvrtá generácia, a toto je piatá. A ide o to, že auto je v podstate postavené na báze Z4 BMW, ale o tom si poviem všetko neskôr za chvíľu. Čiže ja som chcel vedieť a stále chcem, aké budú také Filipové pohľady, postoje, poznámky a vlastne taká celková idea, pretože on na tom bude aj jazdiť, tak jak ja som jazdil na jeho Bentley, a zaujíma nás tým, že Filip je aj pretekár, čo si myslí nielen o tej histórii toho auta, ako vzniklo, ale aj o tom, ako to auto jazdí a podobné veci. Predtým ale než začneme, chcem povedať jednu vec. On nevie čo, ale je to práve na margo tejto firmy Citroën, pretože táto firma, ich primárny biznis je to, a to chcem povedať aj Filipovi, a chcem vedieť, čo si o tom myslí. A on nevie, čo sa ho budem pýtať, takže to, čo povie, je úplne nezaujatý názor. Že oni majú vlastne postavený biznis tak, tebe keď sa stane nehoda, povedzme v Bratislave alebo niekde v okolí, ako normálnemu človeku, tak miesto toho, aby ty si proste vyplňoval formuláre, robil insurance claim a všetko možné a bol bez auta, tak vlastne zavoláš ich a oni úplne prevezmú celú tú vec od teba a zároveň ti aj poskytnú auto náhradné a postarajú sa o celý ten tú poistnú udalosť a potom aj to auto, ktoré ti poskytli náhradné, tak oni vybavia, že bude preplatené z tvojej poistky a ty sa vlastne nemusíš starať o nič, je to taká celá služba na kľúč. To je najlepší služba, čo existuje. Vždycky to niekomu predal. No. Mám vlastný právny servis. Aha. Všetko kolem aut řeší vlastne ako môj advokát a tak dále. No, no, no. Řeší sa to hrozne. Za rok nasčítám, tak je to opravdu poměrně dost peněz, jsou to velký výdaje. Ne každý si může jakoby dopřát vlastní právnickou kancelář na jeho průsery na silnici, takže podle mě to je úplně dokonalé. No, takže tyto ľudia Citroën Slovakia v Bratislave to robia na kľúč pre každého. My s Filipom sa teraz môžeme presunúť k tomuto autu. Takže prvá vec, Filip, aký je tvoj vzťah k japonským autám ako taký? Lebo my všetci vieme, že ty miluješ anglické auta. Lenže ja ešte aby som dohovoril o to, ale si aj zastancom toho, čo si mi vravel, že ty rád pretekáš a máš to v krvi. A čo sa ti páči na pretekaní a prečo ty nemáš ešte tak rád už potom tie úplne športové auta na ceste, lamba, bla, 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 lebo ten zážitok z jazdy na okruhu je úplne niečo iné. Česne. A je to niečo iné presne kvôli tomu, že okruhové treba z monoposty, v ktorých ty si jazdil, sú ľahunké. A práve ak sa bavíme o japonských športových autách, tak prečo niektorí ľudia sú tak fanatickí do nich? Je to práve tá ľahkosť, ľahkosť, ovládateľnosť a môžeš využívať to auto na plný plyn, na rozdiel od tých Lamborghini a tak ďalej, ktoré pod ten podvozek neodpovídá tomu výkonu, čo tie auta dneska mají. Dneska každý superauto má přes 500, 600 koní a většinou ho řídí lidi, kteří by dobře neřídili ani 200 koňovou M3 E30. Mm-hmm. Prostě i auto, který má 200 koní, musíš umět perfektně řídit. A dneska každý má auto, který má 500, 600, 700 koní a podvozek tomu absolutně neodpovídá. Závodně auto je pravý opak. Formule, já jsem měl formule, který vážil o 407 kg. To znamená, já ze svýma 108 kg, když jsem se takhle, tak jsem ji nadzvet. Jako. Já jsem říkal, že ta závodní věc má 400 až 600 kg a má třeba 200 až 300 koní. A je to něco úplně neuvěřitelné. F1čky potom mají 700, 800 koní a mají 700 kg, 600 kg, 650 kg. Tady ty auta všechny mají dvě tuny a mají 1000 koní. Tohle auto má skvělou hmotnost a je hlavně strašně ten skelet. Že prostě to auto je strašně pevný, že se nekroutí. Že ta torzna tuhost. Torzní tuhost je pro mě strašně zásadní u těch aut a to mají Japonci úplně perfektní. A tady bohužel teda, já miluji japonský auta, miluji japonskou techniku, jeden z mých nejoblíbenějších motorů v historii z těch malých motorů je dvoulitrová Honda Mugen. Prostě starý čtyřválec od Hondy a vlastně všechny ty řadové šestiválce, co vždycky byly v Toyota, byly taky skvělý. Tady u toho auta mě trošku vadí, že jak jsem konzervativní, tak to není, že bych měl rád jenom anglické auta, mám rád úplně všechny auta. Mám rád něco z Ameriky, japonských aut mám rád hrozně moc, opravdu jako miluji japonská auta a byl jsem v Japonsku několikrát, studoval jsem japonská auta a dokonce jsem jeden ze svých životních biznisů udělal, že jsem obchodoval první vyrobenou Toyota 2000 GT, což je první japonský supersport. Aha. Z konce 60. let. A z Toyota 2000 GT tohle vychází dokonce tvarově, koncepčně a vlastně Celica a pro japonský trh Toyota Supra byla Toyota Celica XX. Supra. Supra ale byla tam byla, ale tam byl i model nějaký Celica Supra. Byla i také něco. Ne, ne, ne. Celica. V Japonsku byla Celica Supra a původně se to jmenovalo Celica XX.
X. Aha. Takže pro japonský trh Supra je lepší Celica. Okay, rozumím. Až u čtvrtý generace se to, myslím, srovnalo, že jsou Supra pro všechny, pro všechny trhy. A vlastně všechny Supry se vyráběly v Japonsku v Aichi. Tohle auto se vyrábí zaprvé na bázi BMW Z4, což je auto, který já mám rád v první generaci Z4 MQP. Jsem si s tím zablbnul a to auto funguje perfektně na okruhu. Tohle auto je postavený v Grazu. No to si musíme povedať ještě pre tých, čo náhodou nevedia. Čtvrtá generácia Supry, ktorú Filip spomínal, je tá, ktorú poznáte všetci, ja neviem, pozadili z filmov Fast and Furious, Rýchle a zbesile, proste to je tá Supra, keď poviete Supra, tak to je štvrtá generácia. Táto tu je piatá generácia a v podstate Toyota túto Supru vyrobila v kolaborácii s BMW. Čiže základy šasy je BMW. Keď otvoríme kapotu, ktorú si pozrieme neskôr, sú tam znaky BMW, to BMW motor, BMW prevodovka, ovládač v interiéri BMW, ako tí ľudia, ktorí poznáte BMWčka, tak viete, že toto je z trojky alebo z iných BMWčiek, táto pakaradička, tieto všetky gombíky, tento iDrive, to je úplne prevzatý z BMWčka, gombíky na palubovke a proste toto auto nie je bez nadsázky, je z veľa percent čistokrvné BMW. Je to, hele, v podstate to mechanické auto je dielo, víc ale má streknuté rakouský než iný BMW. Ale protože mnoho BMW se staví třeba ve Spojených státech, mnoho BMW se staví v Německu. A ta nejvyšší kvalita aut se hrozně často právě podařila v Grazu v Magna Steyr. Mimochodem třeba Mercedes-Benz třídy G, no? Nebo X3 první generace, což bylo nejkvalitnější SUVčko, nejspolehlivější od BMW. I když to auto se nám nelíbí, tak prostě ta kvalita byla perfektní a bylo to právě díky tomu, že to stavili ve Steyr. A Magna Steyr, tak oni dělali i transportéry a různé věci. A je to vyloženě inženýringová rakouská firma. Já vím, oni robili veľa vojenské techniky. Jo. A oni v podstatě na zakázku vyráběli snad i dokonce nějaké auta pro Peugeot a pro různé značky, že oni to vyrobí v perfektní kvalitě, v perfektním termínu. Aston Martin tam začal stavět své 12-válcový motory. Dokonce i myslím, že Rapidy a Aston Martiny se montovaly v Rakousku. Takže když chce prostě nějaká automobilka na světě opravdu jako postavit velmi kvalitně nějaký auto, tak ho udělají tady. Ale šéf konstruktor tohoto auta i šéf designer byl Japonec. Úplně totální jako admirál Yamamoto. Takže to jsem chtěl právě povedať, že je to vlastně německá technika s japonským DNA. A s rakouskou kvalitou. Takže můžeme na Pearl Harbor zautočit. Jazdil jsi někdy v této Supre? Ještě ne, jenom s tebou, na spolu. Dobré, takže Filip ještě neseděl za volantom tohto auta, čo je úplně skvělé, protože to je jednoducho, jako kdyby ste dali panie kokot do ruky poprvýkrát a teraz si môžete len vyhrnúť rukávy, popcorn, veľa masielka, si takto sadnúť a čakať, čo sa bude diať, lebo viete, že sa budú diať veci zaujímavé, mnohokrát nečakané, ale nech sa deje čokoľvek zaujímavé v každom chvíli. Viete, jak tá pána sa to bude obzerať, prekladať s lakťom, dávať do toho tie lakťovky a teraz, čo mám s tým robiť? Chyť, daj si deus, nadýchni sa. OK. Takže uvidíme, ako bude Filip dýchať za volantom tejto Supry, ale vraťme sa späť ešte k tomu pôvodu toho auta. Aký by si povedal, že ty máš vzťah tejto Supre, keď je to takýto, dá sa povedať, taký celosvetový hybrid do určitej miery, aj keď by sa dalo povedať na papieri, že všetky tie veci sú odfajknuté, lebo technika BMW je jedna z najlepších, kvalita vo výrobe v Grazi je jedna z najlepších a japonské akože DNA, že tie mozgy. To naladenie toho japonského šéf-konstruktora, ja si nespomenul to meno, to je ten človek je genius. Určite to sú ľudí, ktorí pracovali na Lexusech, na všech tých vrcholových autech, šestiválec, řadová šestka, to je ve všech X5-kách, X6-ka, to je nejlepší motor od BMW, poslední, poctivá řadová šestka z Německa, takže jako to auto je poskládané úplně perfektně. Mě trošičku vadí, že to auto se tváří strašně japonsky a přitom, když se v tom vyznáš, tak v něm hrozně cítíš BMW. Navíc, to už jsme se o tom bavili, že se mi nelíbí ty šedítka. Pojďme si teda dát také kolečko okolo auta, aby jsme se možno pojďme tu zprvý nezpět, jaký BMW těž. To jsou uši ze slona X5, ne? Nebo z něčeho takového. Tak to vyzerá táto Supra spredu. Ešte jedna vec, aby som vám povedal predtým. Ja tu teraz jazdím po Prahe na tejto Supre nejakých pár dní posledných. Čo som si všimol, na Slovensku v Bratislave trebárs to auto neláka až tak veľa pozornosti. Je to také ako, že ľudia sa pozrú, ale proste nemal som pocit, že nejak ľudia fakt, že zírajú na mňa nejakým spôsobom. Tu v Prahe, keď som prišiel, alebo aj v Plzni som bol, ale najmä v Prahe, proste keď s týmto autom idete kdekoľvek po Prahe, či už po nejakých sídliskách, alebo úplne v centre, alebo hocikde, tak sa každý na vás kúka, ako keby ste sedeli vo Ferrari. Proste normálne ľudia zastavujú, ukazujú prstom, kdekoľvek idete, všetci sa na vás kúkajú. Mladé ženské, mladí chlapci, starí ľudia, ľudia z električiek, z autobusov, každý sa na vás pozerá. Neviem, čím to je. Možno je to tebou za volantem. Nie je to mnou, lebo ja vidím, že oni sa kúkajú na to auto. Ja som aj ináč rozmýšľal aktívne, že by som si toto auto veľej kúpil, ho trochu poladil a rozmýšľal som nad tým, že určite by som si ho bral v bielej farbe, pretože chcel som na neho dať také Castrol polepiť, čo bola tá Supra
čo pretekala GT500 v Japonsku v tých Castrol farbách, vieš, kde tam ešte spoiler a tak ďalej. Ale práve tu som si tak v Prahe nejak uvedomil, že tá červená tomu auto nejak tak extrémne sekne. Určite by som toto auto nemal červené v LA, ale tu v Európe tak nejak táto červená na tejto Supre dáva zmysel a práve tomu dáva taký nejaký až nádych super športový. Tak sa pozrime na to, ako vyzerá predné svetla. Jednoducho, keď sa toto zjaví za vami na diaľnici, tak viete, že sa máte prátať z cesty a to sa aj v reále deje. Ty máš aký pocit to, jak tá Supra vyzerá? Hele, organický design, za mě design jako opravdu čistý Japonec. Působí skvěle, já jsem s tím v pohodě. Mně se to hrozně líbí, jenom mě mrzí, že tak strašně moc vypadá japonsky, tak strašně moc zdrojí Japonci a furt z jeho to BMW hrozně moc cítím, tak doufám, že to jízda je úplně jiná. Například, když se takto díváte zpredu, tak Filip vám to může ukázat. Toto je úplný fake. Aj keď to vyzerá jak náduch, to je prostě úplně, že iba designová věc, aby to vyzeralo a je to úplne zapečené, zatmavené, žiaden náduch, výduch. Marketingový výplot. Marketingový výplot a v podstate v praxi to aj zhoršuje aerodynamiku. Ale jednoducho opticky to rozširuje auto. Je nádech, tady je výdech. No, tu máme fiktívny výdych, ktorý takisto vidíte, že je úplne, to je len guma, gumený plast. Nič. To je to samé, že? Toto by som povedal, že možno z celého auta je to najhoršie. Hlavne to pořád vidíš, že když hej, kdykoliv jdeš k tomu autu a otvíráš, tak furt se na to koukáš. Áno, úplne plás, žiadne sanie, no. Poslední fake. No poslední, není v poslední, protože to má ešte fiktivní. Toto je fake. A ten, a ešte co je odporný, počkám, mám šikovný no. Prsty. No. To má normálně nádej, že to úplně vyloženě chytá vzduch do té díry a zhoršuje to aerodynamiku. To je úplně stupidní. Jako. To mi hrozně vadí na těch autech, to je podobně trapný jako umělý reproduktor, jako reproduktor, co ti dělá zvuk motoru v interiéru. Jo. To prostě mě to na těch autech strašně mrzí. Len umělej zvuk v interiéru ti aspoň nezhoršuje dynamiku. Když jasně, to tohle je vyloženě, to je lapač vzduchu, úplně nesmí. Tady taky, jo. Tady bys čekal, že to bude úplně hladký a i blbej, nevím, no. Nechci jmenovat další auta, který to mají v pořádku, ale tohle třeba ještě do Anglie úplně nepřišlo. No a co si o tom myslíš? Mě to hrozně vadí, je to šízení. Proč to tak je v dnešní době? Protože lidi jsou povrchní, a nic o tom neví, kupují si to prostě pitomci, co neumí řídit. Nemyslím tohle konkrétně auto, myslím všechna auta, vy jste ten Urus třeba. Ta auta jsou prostě strašně o imidži a o tom jenom, jak vypadají na povrch a ty lidi jsou prostě hloupější a hloupější, umí míň a míň řídit, neumí se na tom autě vyměnit ani kolo a ta auta se podle toho staví. To prostě ale klientela je taková. Těm lidem to nevadí. No, vadí to nám dvěma, vadí to možná těm lidem, co se koukají na to video, ale normálním uživatelům je to úplně jedno. No ale to chcem právě povedať, že ono to, ako funguje biznis, no, lebo ty si aj biznismen, víš, že jednoducho ponuka sa prirodzene prispôsobuje dopytu. Když jsme se včera bavili o šoku, když přišel Bangl do BMW po roce 2000. Aha. Já jako purista jsem miloval čtyřoký bavoráky, nenáviděl jsem Bangla, ale prodeje šly dvoj-trojnásobně. Takže všechna ta konzervativní klientela, co si kupovali všechny M-kový bavoráky, tak už si Banglovu sedmičku po E38, si E65 prostě nechtěli koupit, protože jim přišla obludná, ošklivá. Ale koupilo si to mnohem větší množství jiných lidí, kteří předtím tu značku nechtěli. Takže vlastně i tohle to funguje, protože třeba si to nekoupí úplný purista, ten si koupí třeba tu čtvrtou generaci, nebo si koupí i u GTR, si radši koupí třeba R33 nebo možná 32, nekoupí si nový GTR, tak tady možná je to taky tak. Když to GTR, já teda na něj musím říct všechno jenom pozitivní. Jo? Na GTR já nemám žádný výhrady, jak jsem ti říkal, jsem ho předváděl jako na okruhu a tohle to pro klientelu, když to bylo nový a GTR já miluji. A tohle auto mě trošku mrzí, že má na sobě už moc takových jako fiktivních fejkových věcí. Já na GTR nemůžem povedať takisto ani jedno krivé slovo. Z hodou okolností jsem právě jazdil pár dní na GTR-ku úplně novom a hneď z něho jsem presadil do tohto. GTR je masaker. Keď se ale bavíme o tom, že kto vlastně tyto auta kupuje, tak keď jsem se teraz jak si to overol zamyslel nad tím, tak já poznám v LA dvoch lidí, kteří to mají. Můj kamarád Erin, který má shop, stavia auta, on má i dvě další marky Supri, má 750 koňovou jednu stál na 1800 koní, závodil, robil dragy, ako je to úplne, že hardcore car fanatik srdcom. No. Druhý type, ktorého poznám, čo má tiež Supru 650 koňovú túto novú, má ešte GT3 RS, má NSX-ku, všetko okruhovo upravené, komplet, má Integru Type R, on chodí normálne pretekať na okruhy, čiže títo dvaja ľudia nie sú nejakí fejkoví ľudia, čo nevedia nič o autách, a predsa len majú tieto. Ja milujem auta, jazdecké schopnosti, všetko, tiež som rozmýšľal kúpiť si túto, a napríklad Nina tu v Bratislave, čo je drifterka, tak ona je, čo jazdí na takejto Supre denne
450 koňov, tak ona je tiež skutočný akože závodník, lebo no, ona má originál postavené 350 Z-ko, sklietko, hydraulická ručná, tudejší motor. Není na výbier. Čiže oni to tak dělají vlastne úplne všechny tie automobilky. Čiže títo traje ľudia, ktorých si ja viem teraz nic koňu, čo sú majitele týchto, všetko skutoční šoféry, vieš. Čiže, ja bych o tom taky uvažoval, pretože ešte som to neříkal. Pomer cena výkon. A tá ladivosť jednoduchá. Přesně jak jste se bavili, že ta Z4 ani nevíme, že existuje. To je ponychá. Vůbec. To je úplně auto jakoby pro holky, přitom ta technika je perfektní, ale je to naladěný na prostě nějakého důchodce německého, nebo na nějakou manželku, nebo pro nějakou paní na nákupy, prostě jakože bude jezdit bez střechy. Ale oni vzali tu skvělou techniku, tu pevnost té Z4 a udělali z toho auto, který opravdu bude řidičský. Takže já věřím, že to je skvělý. Jenom mě mrzí, že to tam dávají tady ty věci. Nemuselo to tam být prostě. No. Mrzí má to těž, ale musíš aj přiznat, že když to auto tak vidíš z dálky, tak víš, tak jsem naopak byl nadšený, že to má hodně aerodynamiky, protože já sporu čím víc křídel, tím víc, tím lepší. Tak se pojďme teda společně pozrieť najprv na to, ako to auto vyzerá, co se týká praktičnosti používania. Povedz mi, co si myslíš o dizajne těch koles. No. Já mám vlastně ten můj kamarád, který jsem spomínal, Erin, on má tyto isté kolesa, originál, ale dal ich preleštiť. To znamená, že to, čo je čierne, on vlastně odstránil ako keby tu čiernu farbu stane to. A musím ti povedať, že to je aj to, čo by som ja urobil na svojej Supre, nedával by som iné kola, väčšie kola, ale práve by som ich nechal kompletne preleštiť na novo, odstrániť tú čiernu farbu a vyzerajú úplne brutálne. Technologicky vytvořiť na tomto černou barvu je náročný, že jo, pretože proste sa to dělá několika fázově, tá výroba toho kola a za mňa ty kola pôsobí zámerne hrozne moc subtilne a tú subtilitu v tom dělá práve tá černá. Áno. Že máš pocit, že ty kola drží na mnohem menší hmotě, než drží ve skutečnosti. Aha. A to je záměr toho auta. To samý ty průduchy fiktivní. To auto se snažilo působit lehčí a menší a víc odlehčený. Aha. A to je záměr celého toho designu toho auta. Takže já bych asi tomu Japoncovi, který to auto navrhoval, celý ten design, tak bych to asi po něm neopravoval, protože si myslím, že to k tomu autu patří. Já bych si dal tyto kola preleštit a tu černou odstranit a povím hned proč. Lebo potom zrazu to koleso tak krásně vynikne. Vy potom zrazu uvidíte, aký skutečně ten tvar to koleso má. Mě až připomínají také ty A2 racingové, co mají taky ten double spoke. Já bych spíš možná řešil, že bych nejezdil na Michelin v tohle auto. No, k tomu jo, se ještě dostaneme. Auto je driftovací a já tuším, i co jsme se bavili, že ty Michelin jsou spíš na auto, který má jezdit ve stopě, na dálnici nebo na těžším autě a že má víc držet stopu a že na driftovací auto já bych asi neměl být Michelin. Protože oni se jednou dvakrát přepálí, pak nedrží stopu a nejsou tak komunikativní. No. O tom jsme se vlastně bavili včera, když já jsem Filipovi vravil, že před včerom, den předtím tu večer pršalo dost a vlastně toto auto, mně se na něm jazdí super a dá se na něm docela lineárně, jakože posílat bokom na suchu. Ale včera, keď zapršalo a za normálnych okolností si myslíte, že zvlhčíte vozovku, tak sa bude na aute šmýkať ľahšie, hej, lebo máte menej trakcie. Ale čo som zistil, že ako náhle začalo byť cesta vlhká, včera to bolo také, že tam bolo fakt veľa vody, tak skúsil som to poslať párkrát bokom a stalo sa také veľmi takým jedovatým, že auto zrazu utrhlo a potom zrazu aj chytalo ten grip naspäť. Že tam nebolo tá lineárita toho, jak to auto stráca grip a ho chytá späť, sa stratila. A je to práve asi kvôli týmto gumám. Čiže pre ľudí, ktorí chcú možno jazdiť iba úplne bežne, že jazdiť na tom aute rovno a používať to, tak tie gumy sú OK, ale pre ľudí, ktorí už si chcú užívať tú jazdu a sem tam aj vybočovať, tak tieto gumy, najmä za mokrých podmienok, sú také, že robia to auto takým jedovatým a dosť ťažko predvídateľným. Rozmer je 275 zadu, čo je úplne OK a vpredu máme, koľko máme vpredu? 255. Ja som s jazdnými vlastnosťami toho auta na suchu hlavne úplne v pohode. Ale po dlhšom jazdení vám musím povedať, že asi keby som toto auto mal, tak by som rozmýšľal o výmene podvozku, pretože ten podvozok nie je zlý. Auto je veľmi komfortný. Je, ale vieš, napríklad keď tu dáš nejaké Stage 3 brutálne coilovery, ktoré majú aj tú malú pomocnú pružinu, tak to auto bude ešte komfortnejšie a zároveň bude ešte tvrdšie a športovejšie. To auto sa určite počítalo s úpravami. Určite jednoznačne a hlavne sa ladí veľmi ľahko. No tak si poďme otvoriť už tú kapotu predtým, než sa dostaneme dovnútra, pretože už rozprávame toľko o tej technike a hlavne musíme sa okrem tých náduchov pozrieť aj na tú ďalšiu bizarnú vec, že otvoríte kapotu na aute, ktoré má všade znaky Toyota, ale ako náhle otvoríte kapotu, tak aj tu síce máme znak Toyota, myslím, že toto môžeme aj odstrániť. Vytiahni ten kryt tam, dáme ho dole, tento Toyota kryt, pretože jediná vec Toyota pod kapotou tohto auta je presne tento kryt. Všetko toto, na čo sa dívame, je úplne 100% BMW. Tohle, no, i ty všechno. No pozrieme sa napríklad sem, aha, znak BMW. Ok, cívky komplet cívky. Áno. A mají i ten tvár, a tohle je taký no? BMW. No?
všetci majitelia, všetci majitelia BMW určite poznáte toto tu. Tohle. Tieto dorazy. Všechno BMW. To technológie toho. Nálepka VIN presne. Úplne, tu máme napísané Toyota Supra, áno. To je úplne, to je proste BMW. No. Pozrite sa, tu je nálepka Toyota a tu je nálepka BMW. Hele, a ta kapota opravdu není nikde dělala. Fakt je to fake. Úplně. Je to úplný fake, nemáme tu žiadne ani náduchy, ani výduchy. Sú tady v tom míste. V sérii tieto motory, aj v Z4, aj tu v tej Supre na papieri, by mali mať 335 koní. Keď tieto autá ale vyšli v roku 2018, na konci roku 2018-19, tak bolo zaujímavé pre všetkých a prekvapením veľkým, že keď porovnávali tú Z4, 35i IS, či ak sa volá ten model, a postavili ho vedľa Supri, tak ten istý motor, ten istý výkon, tie isté rozmery, tá istá prevodovka, ten istý šofer, a tieto auta vždycky vyhrávali všetky šprinty. Potom začali ľudia dávať tieto auta na brzdu a zistili, že Japončici robili zase to, čo robili niekedy v 90. rokoch, že na papier napísali 280 koní a v skutočnosti auto malo 330 alebo 340 koní. A to isté tu. Na papieri 335 koní, ale realita je taká, že žiadna z týchto Supier nemá pod 360 koní. Záleží od podmienok, ale boli testované úplne sériovo až niekde ku 380 koniom. Samozrejme v roku 2021 teraz vyšiel nový model, updatenutý povedzme, na papieri, kde už Toyota udáva výkon 380 koní. Ale pravda je taká, že všetky tieto auta už od začiatku výroby, od roku konca 2018 mali 370 plus minus koní. Takže len toľko k motoru, čo sa týka výkonu, a povedz mi ty teraz, prečo máš tieto motory tak rád? Hele, pretože v histórii BMW, bohužiaľ to nemá fakt s Toyota vôbec nič spoločného. S Toyota to má spoločného to, že od 60. let oni měli řadový šestiválec. Aha. I když to byl 2 litr, tak to, nebo úplně malý objemy, aha, to furt byl drobný řadový šestiválec. A to měla Toyota společnost s BMW. A BMW už v E30-kách a ve všem a v 90. letech furt ten řadový šestiválec dolaďovali úplně k dokonalosti. A dneska, když bych měl někomu doporučit rodinný i třeba auto, nějakou X5 nebo nádor X6 a tady ty zrůdy, tak prostě vždycky v tom je ten nejlepší motor. Řadový šestiválec, benzín, tady ten se jmenuje 40i a tak dále a 35 a tohle, tak je to furt tady tenhle ten základ. Má to úplně nejlepší chlazení všeho toho příslušenství, nepraskají na tom, nejsou problémový rozvody, škrtící klapky, takový to, co, jak to polikali ty starý motory, mm-hmm, někdy před 20 lety, ještě no, to tady no, vůbec tady ty problémy tady nejsou. A vlastně je to nejspolehlivější a jediný pořádný řadový šestiválec z Německa, benzínový, který vlastně dneska už s těma technologiemi má i spotřebu, jako měli kdysi dýzly. Takže to auto je i úsporný, ten motor prostě je úsporný, úplně spolehlivý a hlavně má absolutně vyvážený lineární chod. A je potenciál, to prostě řadový šestiválec. A potenciál naladění je takisto dohora. 500 koní, jako... So sériovým turbom sa viete dostať niekde až ku hranici 500 koní. Samozrejme dá sa na to iba pichnúť väčšie turbo a tieto motory úplne bez problémov zvládajú nejakých do 800 koní sa to dá ladiť bez akýchkoľvek úprav v podstate na motore. Ale s dvoutunovým nádorem to najezdí 400-500 tisíc kilometrů. No? Jo, jakoby s nejakou debilní rodinkou a s paní, která tomu nakládá na nákupu za studena a tak dále. No? Takže pokud to má někdo, kdo má rád auta, kdo si to chce užít a nalítá s tím bokem 100 tisíc kilometrů, tak se může s tím výkonem dělat, co chce. Na to je určitě. Takže srdce tohto auta, aj keď nie je Toyota. Navíc, když se podíváš na ten zbytek, tak je to nejspíš jedno z prvních japonských aut, který nebude vůbec nikdy reznout, protože Rakušani jsou na to odborníci, že to auto má perfektní úpravu té karoserie, prostě oni tam nenechají nic. No dobré, žádný detail oni prostě nepokazí v tom Rakusku. No tak ale potom, víš přesně... Ale tam jde o tu ideologii, jo? Že chceš japonský auto, který vypadá extrémně japonsky, ten design je úplně organický, totálně japonský design. Máš tam řadový šestiválec, takže kdybys o tom jakoby nic nevěděl, tak si řekneš, jasně, to je starý Toyotový řadový šestiválec. Ale prostě, kdo se v tom vyzná, tak vidíš, že prostě tady není vůbec jediný díl, i tady ta blbost je z bavoráku. Prostě tady no to všechno, to auto, ty klobouky, ten spojovací materiál, prostě tady je BMW, to auto je kompletně BMW s jiným designem. Takže ano. Pokud někdo je jakoby opravdu zarytej japanofil, tak si myslím, že by mu to mohlo vadit, no, že na to není zvyklý. Toto všechno je BMW Z4, prostě potom jdeme a tu blatníky a tento vonkajší skelet už začíná být Toyota, ale tak, jako jsem vravel na začátku, otvoríte kapotu a absolutně všechno, na co se díváte, je 100% BMW. Software v tom aute je možno ladený Toyota, teda nie možno, ale áno. Ale mechanika je úplne BMW. A nielen motor, ale takisto prevodovka, diferenciál. Ale funguje to? Funguje to všetko. A ty si sám povedal, že to je jeden z najlepších BMW motorov, takže dávaš tým Japoncom pas za to, alebo pochopenie, že prečo to takto urobili? Nedávam, pretože nevieš, že BMW vyrobí lepší motor než Japonci.
Ano, dobře, tak teď trošku kecám, protože moje největší lásky byly řadový šestiválce v M5kách E34. Ano. To je podle mě nejlepší řadový šestiválec všech dob, který pochází z BMW M1, pak byl v E28 a poslední evoluce 3.8. Ale S13 v V33 trojky. Ale S13 je, ale to je ten istý motor, jo, jo. Lebo dva válce méně. Jasně. To jsou všechno strašně úžasný, jednoduchý, relativně jednoduchý a absolutně spolehlivý motory, kteří hlavně mají extrémní točivost. Ano. Tím, že tohle je turbomotor, ale tak je tam jiný kompresní poměr, je tam silnější krouták, ale pořád to auto se bude chovat agresivněji víc od spodu a nebudeš tam cítit ty vrcholové extrémy v těch červených otáčkách, jako jsi to cítil u starých Emek, nebo u starých třeba 2-litrových Toyota, tak dále. Hond třeba. Jo? A samozřejmě Toyota, tak tam k těm ty turba patří, takže tak v podstatě si vybrali správný motor. Tak ale toto nie je M motor, to si povedzme aj vůbec, na rovinu. Vůbec a hlavně v podstatě žádný nový M-ka už nemají originál M-kový motor. Poslední M-kový motory byly ty atmosférický, pak ty první generace potom. E60, M5 a E92. To je pro mě poslední opravdu pravý M-kový motor. Ano, jo? Čiže S65 V8 v M3, kterou z okolností mám. A to je skvělý. A S85 V10, V60 M5, kterou z okolností mám, jsou posledné skutečné M motory úplně od výroby postavené jako M divíziou motor pretikársky. Akorát servisí. Všetko potom už jsou iba normálne BMW motory prerobené, hej. Prvá S63, to je to V8 Twin Turbo, to už je normálny BMW motor tak. Prerobený M divíziou. Akorát potom tam je problém, že se mění ložiska na kulice pomalu s volejem, že jo. No a 50 000 km a při závodech pár hodin má životnost. No, ale minulý týden jsem byl na okruhu na Slovakia Ringu a jazdil na novej M3 M4 a oni fungují, veš. Oni jazdí, létají, veš. Určitě, ani raz ma nenapadlo, že ten motor není točivý, ani raz ma nenapadlo, že mi chýba výkon. Mně se třeba líbila, když byla nová M1 a teď možná bych chtěl zkusit třeba M2, že ta váha a ten pocit z toho řízení tam bude jako když si byl třeba v E46 M3, což je podle mě taková jako jezdecky nejpovedenější. Já jsem trochu taky jako než skeptik, ale já mám trošku radšej dlhší rázvor, pro mě osobně, lebo ten krátký rázvor je taky, vě být, víš. Jo, to taky o čem se, o jakém užití se bavíme, jestli chceme i na dálnici jezdit, nebo jestli chceme jezdit na Sosnou, jestli chceme jezdit na Mostě, jestli chceme jezdit na Brně. Já jsem zvyklý, že mi ve formuli dávali jiný převodování na každý okruh, jo, takže ono furt jsou to civilní auta, je těžký se najít kompromis a správně je to mít jako ty, že máš M5, M3, prostě těch aut musí mít hodně, no, tak jedno nebude nikdy si na každý svezení měnit převodovku. Presně, a hlavně jedno auto nikdy ti nepokryje všetko. No jasně. Čo urobíme teraz na tento krásný BMW motor a vlastně na toto všetko BMW, naspäť dáme slavnostně kryt Toyota. No. A takto sme z BMW urobili opäť Toyotu, zavrieme kapotu a Toyota je späť. Poďme sa teraz presunúť do interiéru na chvíľu. V podstate robíme to tak, že pôjdeš ty za volant, pretože ja som v tom aute strávil už veľa času a chcem vám ukázať aj to, ako sa takýto 110-kilový hranatý človek zmestí do takéhoto malého kúpe. Postav sa ešte k tomu autu, aby ste videli fyzicky. Chceli by sa zmestiť do monopostu, tak sa musí zmestiť aj do takéhoto bipostu. Auto má len dve sedačky, kufor je docela veľký. Tvar sedačiek, vyzerajú dobre. Pozrite sa, tie sedačky vyzerajú dobre. Filip, ako sa ti v nich sedí? Úplne v pohode, trošičku ten spodek mi připadá, že to boční vedení je nahoře fajn. Aha. Ale pokud má niekto takovýhle záda, tak je moc úzký. Ja som ten problém měl, ale i v CL65 AMG, ktorý mělo silný boční vedení, ale aby ho potřeboval širší. Aha. Takže z hodně dlouhý cesty by mě bolely záda. Vím to 100%. Protože to zamčení těch širokých zad je tady moc brzo. Já bych to potřeboval prohloubit. Aha. Ale ne každý má záda jako letiště, takže znamená. Ano, to je pravda. Já musím povedat za seba, jak jsem bral na začátku video, strávil jsem v tom zatím 800 km. Bál jsem se, předtím, než jsem to auto bral a viděl jsem, že pojem do Čech a že strávím v tom veľa času a rozmýšlel jsem až do také míry, že vezmem jiné auto, ale potom jsem si povedal, uvidíme, co se bude dělat. Mám 163 cm, strávím super 1500 km plus minus, tak aspoň uvidíme, či se to dá a uvidíme to všichni spolu, vy, my. No a predtým, než si sadnem tu na tú sedečku, chcem povedať len jednu vec, ktorú som zabudol povedať na začiatku, ale ktorú všetci viete. Ak ste nedali ešte like na tomto videu, tak teraz je ten správny čas dať ten like smerom hore. A ja si teraz sadnem vedľa hranatého diabla. První vec, co mi hrozne znervozuje. No. Ale hrozně moc, tak já vždycky se na auto koukám tak, že s ním můžu hodit boudu, nebo že se ho prostě úplně můžu rozprcat. A tohle mě hrozně znervozňuje, ta díra do toho motoru, do toho kufru. Ten hasičák je samozřejmě v pořádku, jak nevidím v autě hasičák, tak jsem nervózní, ale neumím si představit, že bych s tím hodil 6 kotrmelců a ta lékárnička by mě 5x jebla do hlavy a přemýšlel bych, co jsem v kufru zapomněl, jestli tam nemám láhev vody nebo něco takového. Takže já určitě u rychlých aut potřebuju zavřený kufr, aspoň by tam byla síťka nebo něco, protože není nic horšího, než při nějaký bourač se mi třeba hozeno
vypadnou tady lahev vody na zemi nebo tak, tak to nedělejte. A tohle to mi připadá trošku odvážné. Odvážné, no. No tak aspoň víte, čo je Filip za člověk. Prvé čo, keď sadne do auta, alebo je s novým autom predstavený, tak rozmýšľam nad tým, čo sa bude diať, keď to auto pôjde 6x cez strechu. Ale ty sloupky se mi moc líbí a ten úzký volant mě teda docela šokuje nahoře. Já ti povím pravdu. Ale mám rád úzký volant, protože já mám rád stará auta, takže mě to nevadí, ale macatej semišový volant bych si v tom autě představil. Já ti povím pravdu, že já si myslím takto. Ne, že si myslím, to tak je. Volant je jednou z nejdůležitějších částí pro šoféra v autě. Určitě. Ty můžeš mít normální auto a tebe úplně len prečalunění do Alcantary napevno, ti je úplně změnit to, jako ty cítíš. No, já se prostě divím, tu vozovku. Víš, co se divím, když oni udělají takový auto, tak který je určitě... Také meké, na športovou jazdu například, a no, že má taky nějaký meký tlustý volant. No a že má fakt jako, to je trošku karosa už jako, aha, že já bych být jako Toyota, tak už dobře, tak když už jsme se zaprodali tomu, že děláme fiktivní nádechy a že nám to vyrábí Rakušani a dáváme tam německou techniku, tak bych se zaměřil na to, abych měl hodně druhů kol na výběr, hodně stagí podvozku na výběr, hodně druhů brzd a hodně třeba bych dával na výběr 3-4 druhy volantů. A v tomto autě není nic toho. A to nevím, nevím, jestli to Toyota nabízí, ale myslím si, že ne, že si nezvolíš tady vůbec nic, že to je klasický. Je to jedno auto, také, ale já si zase myslím, že skoro je postavené na tu ladivost. Mm-hmm. Ty si tyto věci můžeš sám přizpůsobovat sebe. Jo, za mě určitě, to... ale ten volant nie je něco, co by som povedal, že je úplně skvělý. Mně i ten tvar tak nějak. Já mám rád tenké volanty, právě že, ale ten mi nějak. A v tom autě mi nesedí. Když to nevidím, je tu masivnost těch sloupků a to, že nevidím do stran, což je u auta, který je určený na ježdění bokem a koukání dopředu. No podívejte se například, když Filip sedí, tak podívejte se tento sklon. Je tak, že můžeš zasahuje na líniu očí Filipovi. No, tak je to trošku klaustrofobický, já říkám, já nemám vůbec problém v nějakým jako sportovním módu dělat jako poses kreveta, trošku se jako skrčit, to by mi vůbec nevadilo, ale určitě ten volant mi moc nesedí, ty zrcátka jsou na mě strašně masivní, strašně veliký, já bych si představil, že budu mít víc výhledu přes ty zrcátka, jo. Třeba moje nejoblíbenější zrcátka všech dob jsou na Ferrari F430. Má nádherný F430? Ta má nejhezčí zrcátka. No, a mají těch dobok prostě aut, trošku. A ještě na dvojitým. Na dvojitom ono a mají ještě na zrcátko napísané, ne? Jo, 430, to vyzerá úplně skvěle. To je úplná nádhera. A tady opravdu jako to je jako, že zbyly náhradní díly z autobusu a dali jsme je sem, jo? Takhle mi to jako připadá. Nějak tady cítím 8-stupňový ZF, samozřejmě jedna z nejlepších předvodek na světě. Ano, to presně je samozřejmě 100% v pořádku. Chceme ještě jednu věc povedať. Zas dají se tu vyměnit sedačky, které tě aj pustí nižší, aj ti dají lepší bočné vedení všetko. Ale já taky tady už to komentuju a přitom ještě nejsem úplně nastavený, takže ještě se mohlo kousek níž, takže docela dobrý, docela v pohodě. Tyhle pedály jsou vyhozený doprava. Normálně bych řekl, že mi to vadí, ale ono je to i u starých Ferrari, i u formulí, u všeho. Tak hlavně má to iba dva pedály, víš, a ty staré Ferrari všetko mají. Já vím, ale já brzdím rád levou nohou. Brzdíš levou? Určitě, takže trošku je to takový jakoby nestabilní, no. Že prostě seš celý jako vyosený v tom autě, si připadáš. Takže já bych určitě chtěl jakoby jiný. Víš, co je zajímavé, že já jsem si toto, že já jsem si vůbec například nevšiml, že by som mal pocit, že jsou ty pedály nějak vyosený. Jo, jo, určitě jsou oba jakoby fakt jako mimo osu volantu a pokud brzdíš oběma nohama, tak v podstatě máš ty pedály jakoby od volantu vpravo, jo, jakoby do týhle osy a to je pro mě. Já jsem zvyklý z závodu, ale furt je to kompromis. Když máš ve formuli takhle malej čumák a potřebuješ tam nacpat spojku na rozjezd a ten čumák je takhle úzkej, tak no, oni nemají na výběr. Musíš to vysunout. A máš problém, že bys si nejradši uříznul kus nohou, protože ty ploutve nevejdou. Ale tady oni mají místa úplně hrozně moc, takže tady já bych určitě si pohrál s pedálem, kdybych to auto nastavoval. A vadí mi ty malinký tady tyhle ty kočičí ouška. No. Já mám celkově problém, když pádla se točí s volantem a není to formule, protože ve formuli já mám maximální rate takhle, takže když jsou ty pádla na tom volantu, tak ty ruce se musíš sundovat, jo? Ale tohle auto určitě nebude mít tak ostrý rate, abys ty pádla jakoby vždycky našel, si myslím. A to jsou na volantě? Tady jsou na volantě a mně by se líbilo, jako to měli některý Ferrari, kdyby byly napevno. Kdyby byly napevno ty pádla tady a byly třeba takhle dlouhý, jo? Tak no, to je auto mých snů, jo? Pak tady ty X3-kový díly samozřejmě, to asi nemusím komentovat, to mi nevadí, ale v nějakém extrému vím, že bych si tady zapnul stěrač, no, vidíš? Kuchaj, co? Když budu mrdat do toho volantu, tak si zapnu stěrače, jo? Když prostě budu fakt jako pojedu extrém a budu mlátit do těch pádel a budu s tím točit, tak tady mám uši a spletu si je s tímhle blbostma, jo? Takže sorry, ale pro mě to není závodní auto určitě. A tím pádem, když už se mu říká sportovní auto, tak bych chtěl, aby tyhle věci tam byly. Však ty mi rozumíš. Já rozumím, ale já chci povedat to, že lidi asi spájí Filipa s anglickými autami klasickými.
A toto je asi úplne, nie že prvé video, ale ja som asi najviac ticho vo videu, vo všetkých tých videách, ktoré som kedy robil, a on ide jak rádio a nevie sa zastaviť. Sedačky, kasta, každá páčka, všetko. A tu vidíte, aký on naozaj znalec Audi je, že to nie sú iba staré klasické anglické auta, ale všetky auta na celej planete Zem. Ďakujem za tak, podporu, jak to má presne byť. Ďakujem, lebo vidíte, sedíme v Japonsko, Rakúsko, nemeckom hybride a on všetko vie a ide, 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 ide a ide a my pôjdeme ešte ďalej. Takže to som len chcel povedať ako takú vsúku. Displej BMW samozrejme, opäť a na BMW displeji Toyota. Toto je Toyota, áno. To je krásne. A to vidíš, to klasické už také manga, japonské veci, že benzín, teplota, otáčkomer a ináč musím povedať ešte jedno na margo otáčkomeru, je to celkom kompletne digitálna prístrojovka, čo ja väčšinou, nie že som proti, ale jednoducho ja som old school a mám rád klasické ručky. Ja zase som, přesto som kozor, ale chcem povedať, že tu ti to vôbec neprekáža. Že tu je ten digitálny otáčkomer a ja som akože si vôbec sa nad tým nepozastavil, že by mi to nejak prekážalo. Takisto musím povedať za seba, nevšimol som si a nemal som pocit, že tie pedály sú nejak vyosené a ja väčšinou, keď sadnem do auta, všetko na presanie chytám volant, jak chcem nastaviť sedačku, pedály, kde sú. Ja som si to nevšimol. Filip si to všiml hneď. Ale zase, když nebrzdí, většina lidí nebrzdí levou nohou, tak potom je to v pohodě, protože máš tu brzdu na středu. Víš, já bych to zase, chci potom jakoby ježdění po okruhu, chci jakoby závodní režim. No tak ale, ale v soukromém životě, keď se šmíkáš, že už to bereš vážně, tak musíš si přibrzdovat levou nohou, lebo tak to ty zadné. A na to tady moc úplně není tak, ty pedály na to nejsou stavěny. To by mi trošku vadilo, protože když se podíváš, jak třeba Ayrton Senna ladil Hondy v konci 80. a začátku 90. let a NSX a tohle, tak vždycky v Japonsku, já jsem v Japonsku strávil nějaký čas i s japonskými autami, jak jsem říkal, i s Toyotou mám velké zkušenosti v Japonsku s tou 2000 GT, protože to je první vyrobený kus na světě, když to objev zapomněný dobrou cenu a touto obratem se prodalo za, já nechci vůbec mluvit o těch částkách, ale jsou to částky, jako za který je Bugatti Veyron, jako víceméně dneska už. Jo. Mám s tím velkou zkušenost a jenom abych dořekl tu myšlenku, tak dřív vždycky v Japonsku se dávali i záběr kamery na pedály. Ano. Nejlepší byl vždycky v tomhle Ayrton Senna, který nebyl Japonec, ale jezdil opravdu jako Japonec. A on měl úplně nádherný to brzdění, to používání obou pedálů najednou a tak dále. Dobrý mít na to úplně přikloubený nohy. Poznáš bez motoring relaci? Myslím si, že jo. No. Bez motoring to jsou Keiichi Tuchiya, čo je Drift King. A oni vlastně stále testují auto, trvá to doteraz, ale teraz už to není až taky, jak to kedysi bylo. Oni vždycky robili potom aj racy na Tsukube a v podstatě vždycky tam byla kamera aj na pedály. No. A tam si viděl, jak on, lebo veľa ľudí. Ta pedálu je strašně důležitá. Ano, lidi se na to nesoustředí. No, ale hlavně tam ide o to, že ja, například, čo ja som sa stále čudoval, že vždycky sa robili řidičské akože boty na šoferovanie, tak ty si mal na boku urobenú tú zvýšenú takú podrážku, aby si vlastně mohl bokom nohy ten plyn pri podraďovaní akože tam ťukať do ňoho, ale práve v bezmotoringu, jak si videl tých Japoncov, jak letajú, tak on úplne takto, že on dá do 90 stupňového. Úplne vykřivený nohy. A tou petou to tam striela. A mňa to stále fascinovalo, lebo ja som rozmýšľal, že možno aj tým, že oni sú menší, majú menšie nohy, takže je to schopné, ja som... Určite, no, my máme problém, že máme ploutve oba. No. Tak, ako ja s tým mám veľký problém třeba ve formuli, ale jde to i tak a ja mám do formule třeba originál formulový boty. Ty sú takhle tenký, i ze spoda podrážka. Áno, aby si to všetko cítil. A je to taká lepší ponožka, kožená ponožka. Presne, tak. A s tým sa jezdí úplne nejlíp, no. A trošku mě mrzí, že je to zaprodaný TZ4 v tom, že si nepohráli ty Japonci, by si uměli s tímhle pohrát. Ale jak se o tom bavíme? Kdo to bude řešit tak do hloubky? Ďalšia vec ale je podľa mňa, že už ten prvotný dôvod, prečo oni vôbec šli do takejto kolaborácie, je to znižiť náklady, presne tak, ekonomicky. A potom vieš, keď ty jednak niekde v ofisoch títo manažéri odškrtnú, keď my ideme toto robiť, aby sme ušetrili love, tak nemôžeme potom zase nafúknuť budget, že budeme prehadzovať pedály, vieš, nastavovať. Lebo ja to vždy tvrdím každému, už keď sa bavíme o akomkoľvek biznise, najväčších značkách na planéte Zem, tie autá treba nie sú urobené tak, jak sú, pretože tí ľudia to nevedia urobiť lepšie. Oni, tí všetci technici a mechanici a inžinieri, oni to vedia navrhnúť lepšie, urobiť, aby tie auta lepšie jazdili, boli, nech sa bavíme o akýkoľvek značke Audi. Oni jazdia tak, jak jazdia, lebo tí ľudia buď chceli, aby tak jazdili, alebo proste tam boli určité budžety, ktoré jednoducho sú limitované. Všetko na svete je postavené veľký biznis na tom, koľko my sme ochotní do čoho investovať. A táto Supra bola vyrobená ako hybrid aj v rámci ekonomických
nějakých důvodů. Kolik stojí to auto? Víš co, já ani nevím. Já vím, že v Americe stojí zhruba 55-60 tisíc dolarů. V Americe jsou auta lacnější, já bych mm-hmm. typoval, že tu a možno má opravdu strálím pičovinu, ale typujem někde mezi 60-70 tisíc mm-hmm. eur. Mm-hmm. Ak by to bylo, já nevím, 75 tisíc, nečudoval by som sa, ale povedzme, že je to někdy v tom tento jakože ballpark. Za 60-70 tisíc je to ještě pořád dobrý. Za vyšší cenu já už bych šel a teď to fakt neříkám, protože jsem prezident Jaguar Club 15 let, ale prostě F-Type 6-válcový, prostě samozřejmě 8-válcový je mnohem lepší, ale za dokolko je F-Type třeba je opravdu jakoby, má tam taky takovýhle chyby, hromady chyb, ale ten výkon a ta tuhost toho auta je taky skvělá. Ale 6-válcový F-Type by si šel do 6-válcový, ale já ho F-Type nemám, ale za ty peníze, já se bavím 500 koní se mi páčí. Já se bavím o těch penězích, když to kupuješ jakoby za tuhle částku, já bych si za ty peníze koupil ojetý R-ko. Za dokolku 550 koní, to je nejlepší F-Type ze všech a ten pre-facelift má nejlepší zvuk, nejlíp nastavený motor a tak dále. 550 koní s tím krouťákem, s tím kompresorem, tam jde ty newtonometry. Já jsem nejazdil na F-Type R-ku, ale jazdil jsem na tom, čo je to SUV, F-Pace? F-Pace. Čo je to Jaguar SUV? No, F-Pace. No ale to R, kamarád to má velej, to je také modrunké, také jak skoro M modrý, ale čo chcem povedať? Vůbec, to je pro mě úplně zlo. Ale čo chcem povedať, že má ten motor a tu prevodovku, ano. Jak má aj F-Type R. Jo. A já chcem len povedať to, že v tom SUVčku ten motor je úplný masaker. To znie jak dragster a ťahá to úplně brutalitně. Čiže motor... keď to vie hýbať brutalitně, že mňa to až prekvapí, jak to ťahá v takom SUVčku, no. Tak v F-Type to musí být úplné peklo. Ten F-Type je podobný brouček jako tohle, on to hýbe i s Range Roverem. Ten motor ano, přesně tak. A jedeš v karosa, která letí 250, je super. Ano, jako, ano, ano. To je dobrý zážitek, takže i ten Range Rover, i F-Type, F-Pace mi se nelíbí. A jenom, jak jsem mluvil o tom Grazu, o tý Magna Steyr, jak vyrábí ty kvalitní auta, tak třeba I-Pace a ty elektrický Jaguar, myslím, že vyrábí taky Rakušani. Tyto auta jsou velmi ľahko laditelné. Máš 550 koní, tu v tom je otázka do 10 tisíc eur. Určitě. 8 tisíc eur možno, čo nie je veľa peňazí. A tam se bavím o tom, kdyby toto někomu... s 550 koniami odturbenými, já jsem jazdil na takých autách, to už je úplně něco jiné. Věřím, že ano. A na provoz to bude možná nakonec levnější, než ten Jaguar, který beru dostal. Bude asi imidžovo... Já osobně bych asi určitě jezdil Jaguar. Já si myslím, že tebe Jaguar viac pasuje. Nejsou tam takový ty fejky, takový ty průduchy falešně a tohleto. A prostě já mám rád tu techniku Jaguaru, konec konců mám servis na Jaguary a F-Type taky servisujeme. Takže já bych určitě chtěl F-Type, i když mám k němu hodně výhrad, protože ho znám rozebranýho, takže znám jeho chyby. Vzhledem k tomu, že to je moderní auto, tak jedno z málo moderních aut, který mě opravdu přitahuje, to pořád. No ale pozri se, ty si v tom autě ještě nejazdil a už tvrdíš, že by si bral F-Type a já jsem nejazdil ještě v F-Type. A už tvrdíš, že bys vzal tohle? Netvrdím, ale jak jsem vrával, mě ta idea bělé, rozšířený spoiler, 556 koní, Castrol polepí, se mi velmi pozdává. Ale myslím, že v tomto momente je ten správný čas si to auto naštartovat na jazdu. Ještě jedna věc. Co si myslíš o interiéri toho predku, takto designu? Ty si vrál, že ti to připomíná ještě trošku stále Bengla, že tu vidět jeho odkaz. Já si myslím, že tohle je pořád trošku BMW. Tady cítím Toyota a moc se mi samozřejmě líbí. Středobod vesmíru je otáčkoměr, rychlost nás moc nezajímá, takže mně se to líbí. Říkám, volant, tam je veškerá kritika. Ty tlačítka, to všechno. To... Souhlasím. A materiál toho volantu a já toho... souhlasím úplně, že mě se aj ten ano, tohle že se mi nelíbí. Že mě se aj ten volant, nevím si na něho, ani takto tu keď chytíš, prostě nesedí mi. Je hodně tvrdý. Ale to já mám rád například. Až bych čekal, že to možná až moc, ale nevadí. Já mám rád tvrdost, ale mě to nějak, většinou takto chytíš volant v BMW, povedzme, a ti to tak padne, víš, dobře do ruky. Je takhle bych si představil, že jdu fakt jak nějakým rodinným autem, ještě jak jsou tady ty odpornosti, tak to mě fakt vadí, tohle rozumím. Velebnosti, a co tak ty odpornosti? V tomto momentě je čas pre mňa dať si pás, lebo v dnešnom videu bude za volantom, tak jak ja som bol v Bentley, Marshall Philip Turek, Turbo Turek, takže z dnešného Filipa Tureka sme urobili Filipa Turbo Tureka, je natankovaná 100 oktánov, to som natankoval pred chvíľou. Aké sú tvoje prvé dojmy, na čo sa díváš? No, koukám, jak je odstupňovaný ten otáčkoměr, kde je vrchol a tak, protože samozřejmě, když pak jedeš kudlu, což dělat nebudu rozhodně, protože jsme na Strahově v Praze, tak to dělat nebudu, ale koukám, jakoby, kde by člověk měl třeba, když to řeknu blbě, tak když jsi v nějaké jako fakt krizovce nebo koukáš na brzdný body, tak úplně nekoukáš na otáčkoměr, takže ty potřebuješ periferně vidět, kde má vrchol ta ručička, jo, takže já koukám, kde bych měl řadit a tady v podstatě je to kousek nad vrcholem, jo, že bude mít tady takový tvar. Já myslím, že kdekoliv okolo 6000 už je v pohodě radit. Úplně v pohodě, je to turbomotor, úplně, víš, tam to trošilinku spadne. Hlavně nejsme na okruhu, hlavně to auto nechceme ničit a tak dále, takže je úplně nesmysl, jako většina lidí si myslí, že je důležitý řadit přesně v ten moment vůbec. Nechávat to auto plynout, nechávat to táhnout, hlavně ať má lizy, ať nehrá. A hlavně tyto moderné auta, a tyto hlavně moderné auta aj mají kruťáku dost, víš, na to, že... Je to turbomotor do nádoru X6, takže...
takže to táhne od nuly. Na to rikce. Počuji, zavři okno, aby nám tu nefunělo. Jak to má Godzilla tvar, ano, tak jsem si to chcel z toho vědomil, že to je to GTR-o jako totálně ten tvar. Ano, ano, presne tak. Lebo sa tento k zadnému stĺpiku sa tak skláňa. A ináč presne jak v GTR-ku, lebo jak vrejme ja som presadol z GTR do tohto, podobný problém výhľad dozadu smerom tam. Lebo tie stĺpiky sú dosť akože zavádzajú. Parkovacia brzda je tu, kamaráde, BMW tlačítko ako vždy. Bim, sme v komforte, musíš tlačiť na boku, na boku. Tlačítko na boku. Je lep. Nie som zvyklý. Takže pôjdeme v komforte najprv úplne v automáte a môžeš nehovoriť nič. Ja mám tieto auta rád, nie sú perfektné, majú veľa, nie že veľa chýb, ale nedostatkov, myslím, že to je to správne slovo. Ako som vraval, ide o kompromisy aj ekonomické, aj toho, že je to kombinácia aut, ale teraz už ak strávujem v tom aute nejaký dlhší čas, musím povedať, že ja si zvykám na to auto a mňa akože pre mňa začína fungovať že aj tu v Prahe, na týchto úplne rozbitých cestách. Jedna vec, keď máš takto otvorený kufor, počuješ tu lepšie zvuk. To je pravda, ten zvuk není vôbec hlučný. Ale je príjemné, hrozne moc. Takže aké sú tvoje úplne prvé bezprostredné pocity teraz jazdy? No. Sme v automáte, v komforte úplne... Překvapivé komfortní auto, jakože použitelný po městě, že bych si to měl představit na běžný ježdění v sezóně, prostě vůbec by mi to nevadilo, protože tady ta silnice je fakt rozbitá. Je. Opravdu to je pohodlný to auto. Sme v Prahe, ako dúfam všetci viete, pražské cesty sú taký dosť taký docela... Sparta. Ti ukážu, to je hezká silnička. Poďme na silničku. No, máte veci v kufri. V tom kufru, áno, som z toho úplne na prášku. Áno, je to problém, že tým, že je to, tento priestor otvorený vlastne, tak čokoľvek, čo máte v kufri, tak sa to tam hýbe a vy to jednoducho počujete. Lebo... Tak počúvaj, my to môžeme vyhodiť niekde, lebo mňa to tiež trošku akože irituje. Safety systém. Máme zapnúť, akože vypnúť stabilizáciu. Určite. Stabilizácia sa vypína sem. Jasne. Musíš to ale podržať naozaj dlho, keď to len stlačíš. Teraz to je úplne off a šport. Áno, stačí raz. Sport. Teraz sme v športe. OK, sme sport. Co tam ešte je? Manuál. Teraz to už športovejší, jak sme teraz, to nejde. Tak to skúsime si s tým nejezdiť normálne, že stejne jedeme v kledu, že auto bude pokoj uplýtne. No to som zvedavý, čo povieš, lebo ja mám na to názor nejaký. No a ten polovne rotáčení je docela fajn. Čo povieš na tým povolení? Přesný řízeň, ako začíná hned. Začíná točiť hned, ale ja bych si samozrejme predstavol ešte ostrejší. A hlavne... Já mám rád, když má větší odpor to řízení. Je ľahké. Je moc lehké. Je ľahké, určitě ľahké. V nové M3, M4 je úplně ľahké těž, tam prostě... To je škoda. A líbí se mi, že opravdu ten rozdíl toho sportu oproti standardnímu režimu je velký. Je. Mě hrozně vadí, když u aut zmáčkneš všechno, ale je to úplně stejný. Ne. Víš, tady opravdu ten rozdíl je rapidní. Ta kalibrácia toho je... Muttersprache. Mutti, ich bin krank. Wo ist meine Medizin? Hovoríme samozrejme o autách, ktoré sú zaparkované po silnici. Tu a tam. Tu a tam. No, a tie reakcie sú fajn. No. Aj na plyn, ja ti poviem tak, že za mňa, ešte uvidíme, ako čo povieš ty, ale mne ten, akože, je to oturbený motor, ale... No ani tak nezní. No to teda je slyšet z výfuku, ne z motoru. Má to praskanie, áno. Ale ten motor je opravdu nastavený, takže necítim, akože to je turbomotor, jo? Áno. To je fajn. A aj ten výkon je, aj keď má krúťak od spodku, tak je aj točivý, že je taký lineárny. Jo. A to musím povedať, je aj nová M3, M4, tam je to takisto, to bolo to, čo ma najviac prekvapilo, že vôbec si nemal pocit, že je tam turbodiera a bol veľmi točivý ten motor, vieš, lebo ja som do toho sadol hneď a bol na okruhu, čiže tam to najviac pocítiš, vieš, takéto určité diery vo výkone a nedotáčalo za to a tie auta to nemali, oni proste, táto posledná generácia aut sú fakt akože schopné auta, ale nie perfektné, v každom prípade hranatý verdikt. Na to ešte musíme v tomto aute stráviť trošku viac času, ale na to tu sme. Jo, jasne, otočím a pojedu nahoru, pojedeme kolem stadionu potom. Nemôžeme ísť kdekoľvek, proste nemáme... Že tady je hezká silnice nahoru, tady je problém, že je pondelí pozdie odpoledne, ne? To je proste provoz jak kráva. Môžeme sa kľudne otočiť, tak jak náš kapitán análne blaho dnes povie, tak sa bude diať.
Točíme se. Priestor? Super. Jsi zvyknul na priestor vnútri, že? Úplně jsem se do toho zasunul už a jsem v pohodě. Já to jisté, já jsem do toho najprv sadol a si taky, je to malé, je to malé, ale chvíli s tom strávíš čas a si taky nějaký. Třeba, tu je trochu méně. Normálním cestování mi vadí tyhle já si pravdě, že rád oprím, no. Ale já se rád opřu a hlavně, když pak v extrému je člověk opřený a nemusí se držíš. Zatínat. Ano. Držíš se a navíc ty materiály, tady je to měkonký, tady je to připravený. No oni to dali na schvál na to, aby se tam opravil. A tady dali plast tvrdý, tak to se tady mohli dát měkčí, no. A není plast. No, je to takový. Je to no, plast. Je to taky, já to mám tu těž a je to taky. Určitě na tom tunelu tady je to měkčí, než na těch dveřích. Tak ten karbon vyzerá celkom pěkně, že? Kolik to váží do auta vlastně? 16 asi, veď? Povedal by som, že tak nejak, no. Tak ako s nami tu je o 200 kg viac. Ináč, vieš čo je zaujímavé? To som chcel ešte povedať. Ja keď sadnem do mojej E60 M5-ky a keď som s hocikým, keď už len jedného človeka mám v tom aute, ja to cítim. No jasne, samozrejme. V týchto novodobých autách to necítiš. V takejto Supre, v GTR-ku, v tých M3-kách to necítiš, keď sú v aute dvaja ľudia alebo jeden? Hele, ja som to třeba v GTR-ku cítil, když som... Ale to bolo 2009 GTR. A to bylo, ano, to bylo, když bylo to auto nový, tak som předváděl. No. Ja hovorím teraz o úplne poslednom 2021, keď tam to už necítiš. Ono možná, kdybys ho měl 20 000 km, jak pak poznáš úplne všechno, ale ty niance sú samozrejme mnohem menší. Je to možné, ale ja na moje 90 ja to tam fakt cítim, že zrazu to auto, ať by si povedal, OK, 540 koní není málo a to auto hlavně aj má kruťák solidný, tam to cítíš, jak tam prostě někdo vedle teba sadne, či už to je 60 kilová žena. Já to už cítím, že už to auto trošku... A i jiné věci cítíš. A jako... Když je to 60 kilová žena. No tak jako, jak vravím, mě se trasu rodidla. Jak to, lebo já se chcem stále reprodukovat. No jistě tak je to. Co to je, spadnutý tank? Jo, jsme u tanku. Jsme u tanku. Ale je dobrý ten dvoufázový diferenciál, že zabírá, tyjo, proč to bliká, že zabírá dopředu, ale při brždění se jako odemyká. Hej. To je skvělý. Hej. To je skvělý, protože jak jsem tady ubral plyn, tak jsem čekal štos a žádný štos nebyl. Tak ono tady není jako moc co předvádět, že tady zácpa, ale to je hrozně důležitý. Jako takhle, je to trošku škoda, protože když máš klasický uzamykatelný diferenciál, který umí až 100%, což tady pravděpodobně teda je, tak vlastně ten diferenciál ti pomáhá se dobře rozjet, ale pak i do zatáčky ti jakoby trhá ten zadek trošku. A to mě na těch autech hrozně baví. A jako klasický samosvor mechanický. Tady já si právě nemyslím, že tu je stop, jako úplně, že klasika mechanický diferakt, to je nějaký elektronický. A já ani nevím na 100%, nechcem kecať, možno vy v komente to viete povedať, ale ja pokiaľ si pamätám dobre, tu ani není, že úplný samosvor, ale možno sa mýlim. Ja si myslím, že zmiení tá svornosť, ale je to jenom pocit, ja fakt neviem. Určitě zase je to auto, o kterém si nedovolím říkat moc technických věcí, protože je plno lidí, co to... Já len vím, že když jsme byli teda s Nínou před týdnem na její Supre, až přišli jsme na maďarskou hranicu a chcel jsem tam urobit donut, mal jsem všechno vypnuté, tak jsme urobili jakože pol, tři čtvrtě donut a potom to auto... Jo. Tak jakože... Ale cítil jsem, že ty zásahy toho, ty elektroniky tam jsou a nejsem si jistý, jestli ta stabilizace je úplně vypnutá, nebo jestli to vypnout úplně. Já mám pocit, že to nie, ako, už to viac nevypneme, než je to teraz. Toto je maximum, čo sa dá. Auto sa dá poslať akože bokom, jasne. Ale... Ale jenom do určitýho úhlu a není to ako... Jasne. To je škoda. To mne třeba vadí hodne, že? To sú tie nové auta. Ale reakce sú hrozne príjemné. Že? To je hrozne přátelský auto. Myslím si, že kdyby mi bylo nějak jako míň, že mi bylo fakt třeba 20 let, 25 let a neměl jsem nějaké jako zkušenosti se sportovním autem, tak bych si to koupil a úplně bych to miloval, ani bych to nemusel nějak jako tunit, že bych to chtěl pohodlný, abych to chtěl dobrý, ale... A myslíš, že to je v pohodě tak, jak to je výkonovo, že je to vhodné pro mladého řidiča? Já myslím, že jo, no tak pro tebe nebo pro mě bychom tam asi chtěli ten výkon trošku větší, ale říkám, jako pokud ti to zasahuje ta elektronika do řízení, tak si myslím, že to je stejně jakoby zbytečný, že by ti to akorát víc zasahovalo do toho, jo, že to... Tak ale to už se dá preprogramovat, víš.
vole, tam byla riadna rána. Oni to tady trošku roz... Dobrý. Před náma jde po hřebách, to je znamení. Dobrá, že? To je skvělá. Kdyby tam nikdo nebyl, tak já to občas vezmu. A ty tu jazdíš bežně s jakými autami? Cyklisti jsme. Já tak to nejazdím. Já taky ne. Tady to necháme trochu toho. Naše místo. Ale můj verdikt je, že to je skvělý. Fakt, je to lepší než ze 4 100%. No určitě, jak ze 4 to je 100%. Je to úplně pevný. Ty věci v tom kufru mě vadí, tak jak jsem říkal. A myslím si, že fajn. No tak jako víš, víš, já jsem ticho. Necháme auto trošku vychladnout. Tak tu máte názor pretekára na auto, které je takýto hybrid, ale určitě, funguje. Určitě funguje perfektně to auto. Já si myslím, že hele, ta elektronika do toho sahá. To jsme tam poznali jak při tom. To mi trošku vadí. To bych jakoby opravdu jakoby někde softwarově jako upravil. Aby opravdu to šlo to auto, jakoby ta elektronika by do toho nezasahovala vůbec. A viděl jsi na prvýkrát, když sedíš v tom autě, cítit, že kde je ten mechanický grip toho auta, že si do zatáčky vošel a že si prostě ani hele, to nebylo ani dotáčky. Je tam trošku tak... to, co jsme říkali, že ty Michelinky, oni opravdu hodně sedí a pak se najednou utrhnou jako poměrně rychle. To bylo tam v jedné zatáčky, že to vyšlo a tam a kdyby tam byly Pirelky, tak by to bylo jakoby lineárnější, jo? A to je prostě, ale samozřejmě záleží, kdo těm pneumatikám už tak jako naložil, že jo? Ne, ale čekáš, tak mají úplně plný design komplet. Jde o tu teplotu, že si prostě oni už prožili přepečení ty gumy, tak se chovají potom jinak a hlavně se to projeví na mokru a to je nebezpečné. Jako za mě to auto je perfektní, říkám, kdyby člověk jako mi neřešil ten původ a tady ty drobnosti, kdyby oni udělali nějaký facelift, tak bych to trošku jakoby odstranil, nebo bych tam ty výdechy fakt udělal, protože by to bylo hezký. To auto by vypadalo moc tlustě, kdyby tam nebyly, to je pravda, to je takový jednolitý tvar. Tak ale finální verdikt hranatého člověka ale na toto auto? Na takhle rozbitý silnici to auto o milimetr. Ta pevnost té karoserie je na úrovni závodní auta. To auto se chová, kdyby bylo vyrámované. Já si pamatuju, že první ze 4, když přišla, jak oni se chlubili těma 40 000 newtonů, jakoby torzí. No ano, lebo oni ještě to vystužili tam. Tohle je úplně, jak je to zavřené, pevný to auto a ještě ty Japonci jako opravdu jako dotáhli a jak to, jako já jsem úplně jako nadšenej z tuhosti toho auta a myslím si, že výkon, řazení samozřejmě, já bych si představil, že to bude točit víc a že to řazení bude rychlejší, že tam nebudu hledat ty uši na tom volantu někde, jako, ale za mě jako silniční auto úplně skvělý a výkon dostatečný. Řekl bych, že to je přemotorovaný, určitě to jako není to, že bych se v tom že by to zrychlovalo nějak jako rapidně moc, ale úplně dostatečně a dostatečně na to, aby se v tom každý člověk naučil opravdu dobře řídit. A i si myslím, že kdyby se to fakt jako hodilo někam na boudu a podle mě sami by ty body, ty tlustý sloupy, já to cítím, že to je pevný to auto. Já jsem vůbec už nečudím, proč Filip rozmýšlá, když se ani dal, takže to jde na boudu. Bouda je základ. Ale pozrite se, já bych som tu tak nešiel, lebo ja tej cesty nepoznám, on tu hneď býva. Kolikrát som si to říkal, že bavorách, že by im to měl někdo dodělat, že by im někdo měl říct, je to moc těžký, je to málo sportovní, je to takhle blbě nastavené, je to a fakt jako ta Toyota im to vzala, dodělala.
Ja neviem, či vôbec sa dá lepšie ukončiť video o tejto Supra, ale Filip to teraz úplne zosumarizoval. Asi tak najlepšie, ako sa len dá, že Toyota zobrala Z4 a dorobila to. Teda aspoň po tej dynamickej stránke. Určite. A tá tuhosť a všetko. A aby sme je nepodceňovali, tak šéf designer a šéf konstruktér 100% sú Japonci. U všech tiehle tých aut. Jo, tohle opravdu, akoby ty úpravy a to fakt dělali Japonci. Protože často to bylo tak, že třeba japonský auto navrhoval Evropa a tak dále. Jo. A nebo Ferrari Enzo mělo japonského designera zase, jo. Že jako velmi často tyhle ty věci bývají promíchaný. To, jak to auto vypadá, to, jak to auto jezdí, tak je fakt japonská práce. My to fakt dodělali. Opravdu to jako dodělali. Je to masakr. Ako vrajím, v tomto momente už nie je čo dodať. My sa s týmto autom budeme v tomto videu teraz lúčiť. Ak vy máte nejaké pocity, otázky, poznámky, či už na auto, alebo na Filipa, alebo na mňa, dajte to v komente von. Skontrolujte všetky linky v popise. No a my, ako vždy, tu budeme pri ďalšom videu. Tak zatím! Čau.